Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes to bude návodný replay, respektive vy můžete navést ostatní. K čemu? No, k tomu, jaký tank si zahrát v případě, že si chcete jako tak jako začilovat, odpočinout, dát se prostě do pohody a nechcete nějak jako propadat chmurám, nechcete se stresovat s expením tanku ve stoku nebo s nějakým novým tankem, se kterým vám to prostě nejde. Takže otázka tohodle replaye zní, jestli, nebo ústřední motiv tohodle videa zní, jestli máte a jaký máte stroj právě pro takové jako relaxační účely. Teď vynecháme to, že pokud se chcete uklidnit nejvíc, tak třeba vypnete vodko, ale dejme tomu, že máte nějaký stroje, po kterých sáhnete v případě, že s většinou vám to nějak nejde, nestřílí, nebo prostě nevíte, co máte hrát a zkrátka chcete si udělat takovou tankovou pohodu. Docela by bylo zajímavé, kdybyste anketně odpověděli v komentářích nejenom třeba jeden tank, kdybyste vyzdvihli, ale třeba dejme tomu dva, tři, pokud je máte nějaké oblíbené a případně obecně třeba také linie můžete jaksi uvést. Obecně je známo to, že nejoblíbenější kategorií pro hráče jsou TDčka, ono, když se podíváte, kolik jich je. Takhle, když se podíváte, kolik ten poměr, kolik je TDček ve hře, kolik je středních tanků, kolik je heavin, tak právě ta TDčka výrazně vítězí minimálně u těch, řekněme, hráčů, kteří mají win rate pod 50%, ale to neznamená, že i nad 50% hráči, že by se výrazně nevěnovali stíhačům tanků, ale prostě ta TDčka jsou hodně populární. Já tady osobně mám jeden stroj, který určitě mohu doporučit a já už jsem ho určitě v nějakém videu doporučoval. Je to Wolverine, americká pětka, americký stíhač tanků. A tenhle ten stroj je vybaven 670 mm flusátkem. Dáváte sice jenom za 115, ale dáváte, řekněme, rychle a celkově bych řekl, že i přesně. Slušete jednu za druhou, navíc 177 pene s premiovou municí také vám dává možnosti, jak v podstatě penetrovat týry 5, 6, 7, zkrátka téměř všechno, s čím se potkáte. A řekl bych, že možná řada z vás právě tenhle ten stroj zvolí jako svůj oddychový tank. On kromě toho dělá, kdy ještě doplním 128 pene se základní municí, tak on je docela ještě svižný, 48 km za hodinu. Samozřejmě to otáčení věže, otáčení celého toho stroje, to moc rychle není, ale ty TDčka mají co do sebe. Přece jenom pokud odečteme artiny, které jsou úplně jakože bez nějakého stresu, tak ta TDčka, pokud to jsou takové snajpící stroje, tak vám umožňují z nějaké pozice daleko, daleko od nepřítele, bez toho, aniž byste byli spotnuti, střílet, střílet, střílet a třeba až někdy ke konci nebo prostě v druhé polovině hry se dostanete k nějakému, řekněme, kontaktnímu boji. Takže to je mi jasné, že proto spousta tankistů ta TDčka hraje a právě ten typ TDček, jako je Wolverine, je tam spousta dalších, ať už je to T67, když máme zůstat na těch nízkých týrech. No třeba takový Sturer Emil, typicky TDčko, které rozhodně oblíbené není. Nejenom, že není to dobré TDčko, ale jeho snajpící schopnosti nejsou buchví jaké, je to pomalé, prostě nuda. Vy se chcete bavit, alespoň předpokládám, že podle toho si vybíráte stroj, který je jaksi vámi oblíben, protože asi nebudete chtít sáhnout po stroji, který vás obecně bude nudit, i když třeba budete snajpit na dálku a nebudete prostě spotnuti nebo nebudete v nějakém nebezpečí. Tam jsem trefoval tu Arl, víte, že mimo render
A jednou jsem ho trefil, možná že i víckrát, podíváme se pak do té závěrečné tabulky, jestli jsem byl víckrát úspěšný. Střílím základní municí, takže to mě prakticky nic nestojí a on tam je asi za tou skálou, ale zkouším to. Tady ještě spadnul strom, ono samozřejmě na té minimapě má to trošku zpoždění, takže to se nedá nic dělat. Jinak vidíte, že munice už nemám tolik, tady stačí 10, 15, 20 výstřelů, abyste vyblendili a hned je to trošku problém, ale tak bitva se chýlí ke konci, takže tady už takovouhle starost s tím nemám. Trefil jsem tam tu M-ku, ještě uvidíme v tom závěrečném součtu, kolik to bude dávat poškození, které jsem tam nastřílel. S tím strojem se dá nastřílet poměrně solidně a tím, že potkáte jenom maximálně pár sedmiček, tak nehrozí vám, že byste odešli s nulou, protože drtivou většinu nepřátel jste schopni prostřelovat téměř i tu základní municí, přece na těch pětkách, šestkách, tam moc pancíř nikde moc nikdo nemá. Tak. Chaffee, Eber, ti tady ještě zbyli, rád je navštívím. Bohužel teď dělo tedy ukázalo velmi stěnou svoji stránku. Tam se snažím najít ráno na toho Chaffeeho, který tam je na treku. Podařilo se mi najít alespoň místečko, kde by ho treknul a nakonec i dodělal. Na kampány s Wolverinem to si docela užijete. Dost často tam mám zajímavé bitvy. Tady jsem akorát domarkoval, tady tenhle ten story koukám. Tak jistá hrdina, mám tady spojence. Nakonec jsem skončil druhý na poškození. Tu Arlo jsem tam trefil jednou, ale evidentně něco jsem tam trefil, aniž bych o tom věděl, ale to je celkem jedno. 53 výstřelů tenhle ten stroj umí. Rychlopalka jako blázen. Ono, co si budeme povídat, oblíbený stroj na relax určitě musí být i takový, co má celkově ty staty v pořádku. Třeba u toho Wolverina, když už ho tady máme znovu v další hře, tak 30 stupňů zdvih děla, 10 stupňů sklopení. No, vy nemusíte pak řešit, když vykouknete někde přes kopečky, jestli budete mít dostatečné sklopení dělat. To také nechcete řešit. To je taková jako otrava. Ne, že by s takovým strojem nešlo zahrát, ale prostě budete ve spoustě situací na spoustě map řešit právě otázku. No, tady nesklopím, tady nemůžu být, nebo se musím moc ukázat a zbytečně pak nakoupím. Takže to určitě také hraje roli. A když se vrátím k těm typům strojů, které jsou velmi mezi hráči oblíbené, tak kromě TDček Artiny to je naprostá minorita. Lighty se hrají tak jako do toho pátého týru a to vlastně nejsou pořádně lighty. Já osobně třeba lehké tanky mám rád, takže i na relax se zahrají, ať už je to T71 se zásobníkem nebo je to 1357 se zásobníkem. No, ona bez zásobníku není, ale rozumíme si. Prostě ten zásobník přece jenom zvyšuje tu atraktivitu těch strojů, ale našli by se i další. Pochybuji, že se mezi vámi najde hromada tankistů, kteří by právě lehké tanky označili za takový ten relax. Ano, já uznávám, že on je to takový jako relax, nerelax, protože vy stejně jste v lehkém stresu v tom, jako jestli někde vyjedu a najednou dostanu strašnou bídu, což také se může stát u těch lehkých tanků, tam vám nic to neodpustí, uděláte chybu a nepřítel to okamžitě využije a okamžitě vám dá na srozuměnou, že takhle ne. Přesto si já osobně s těmi lighty docela užívám, ale TDčka určitě více nebo tolik to nepůsobí na psychiku hráče, protože právě když máte takové hry, když si přes double boost to prostě dáváte, tak to je samozřejmě paráda. Z těch středních tanků určitě se dá mluvit o tom, že třeba taková Škoda T50 může být na relax, T34-85MK, všechno jsou to logicky kvalitní stroje, takže s nimi ten relax je možný. Můžete se rozepsat v komentářích více. Jsem zvědav, jestli třeba někdo řekne těžký tank nějaký, nebo obecně těžké tanky, protože s nimi je to takové, většinou je to těžký tank, takže jede se s ním dopředu, nebo většinou se s těžkým tankem musí jet dopředu, výjimka nějaké padebečko, ale také s ním musíte někdy jít dopředu, respektive dá se to hrát tak, že čekáte na ten výstřel nepřítele a pak ho nějak jako vyklipnete za ideálního stavu.
Může to být třeba Churchill 3, také si umím představit, jo. Nebo třeba KV5, taková jako troll záležitost, kde jedete s kamarádem v četě a až tak třeba neřešíte výsledek nebo prostě výkon té vaší čety. Takže to si také umím představit, ale obecně myslím, že těžké tanky asi nebudou patřit k těm nejoblíbenějším. Přesto si myslím, že lighti po Artinách skončí na nějakém pomyslném předposledním místě, protože většině hráčů to přináší stres a já tomu celkem rozumím. Typ 64 mě mimochodem napadá ještě také další prostě premiák, ale s tím je také sranda. No a z TDček nemůžu opomenout třeba takovou E25, to je stálice na tom vodkovém nebi. Typ T34, to není také vůbec špatný stroj, ale proč jít do Číňana, když můžete mít ruský originál T34, která s tou rychlopalkou je také stroj, který určitě můžu já osobně za sebe označit jako stroj pro relax. Jinak já tady nazbíral 5 kg, je to 9-12, nemáme bohužel hápka a už to s námi vypadá nedobře. Sučko, abych ho chtěl ideálně na track, ale samozřejmě s tím dělem se to úplně nedá. Dostal jsem jednu ráno za 57, střílel héčkem, což mu úplně nevyšlo, ale to mi celkem nevadí. Ještě bych tady rád tu T28. Mám zatím 6 kg, nazbíral jsem přes 2200 poškození, což není vůbec už špatná hra a uvidíme, jestli ještě se něco poštěstí. Bohužel nepřítel kepuje, takže nemáme už na výběr příliš možností. Musíme se tlačit tady na ten kep a ideálně každý z jiné strany. T28 to hraje víceméně dobře, protože může nám pak pálit dozad. Kdo tam může být asi, ne asi, ale vidíte, že je tam hecr. A tamhle ještě navíc to sučko mě spotne. Takže moment překvapení je celkem pryč. Co s tím? 30 sekund do konce. Říkal jsem si, že třeba bych to odsouval a zkusil to trošku jinak, ale neuvědomil jsem si, jak málo zbývá toho času. Tamhle SU-85. Teď už vím, že je to sebevražda tam jet. Zkrátka, buď toto přestanu kepovat, nebo mám smůlu, už nemám hápka. Sučko je po něm, ale bohužel jsem cinknul tu poslední ránu do toho hecera. No i to se stává i v lepších rodinách. Nedá se nic dělat. Ještě tabulka a pak ještě si dáme nějaké závěrečné povídání. Tankista hrdina, mám tady velkou ráži, mám tady válečníka. Nakonec jsem nastřílel skoro 2500 poškození. Jo, tohle to je skutečně stroj, který umí, se kterým zábava může být a víceméně mu ani nevadí nějaký matchmaking do sedmiček. Ty sedmičky tam budou 2, 3, zbytek 6, 5 a to už víceméně spoustu toho prostřelíte. Tam spíše ten Wolverine trpí na mapy, že? Tak jaké TDčko papírové a dálku, co střílí, tak netrpí na mapy. Že? Když chytnete nějakou koridorovku, no tak, nebo městskou mapu, tak úplně za to rádi nejste, ale něco jako předsunutá základna, tak s tím jste určitě v pohodě a nakonec tenhle ten stroj, myslím, že je schopen zahrát i jako takové falešné metko díky té otočné věži. Každopádně do komentářů uveďte svoje tipy. Sám jsem zvědav a nejenom, že jsem zvědav, ale třeba mě inspirujete k tomu, abych si nějaký tank takzvaně pořídil, v mém případě vytáhnul z poza filtru a třeba vybavil a měl ho jako takový stroj pro zábavu, prostě pro relax. A stejně tak jako na ty stroje konkrétní, tak jsem zvědav i právě na ty kategorie tankové. Jestli máte třeba nějaké překvapení pro mě, dejte, uveďte pod video a inspirujte ostatní, včetně mě. Tak pokud se vám video zamlouvalo, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr a já se budu těšit u dalších podobných videí a samozřejmě u standardních recenzí, replay, účina, vodu z vodka.